Jo, ještě se tady člověče můžeme nasrat u balónků, drahej. To zní rozumně. A tím dneska uzavřeme reakce. Let's go. Karetá nebo biznis? Bizarní příběh svítících balónků. So how much goes to the charity? Jaký kolega si vás splete s někým? Se může stát spoustu věcí. A co se mi může stát? Já nevím. Já mám kámo normálně podezření, že veškerý tyhle ty charitativní fejky jsou prostě Májina práce. Protože normálně fakt jakoby věřím, že existuje nějaká Maya Corporation typí. Kam všechny tyhle ty prachy jdou prostě. A jednoho dne tak Maya hodí na Instagram takovýhleho fakáče, až bude ve svém private jetu, pojede do Ameriky si koupit byt za 1,8 miliardy prostě. Normálně to úplně vidím, jakože fakt to musí být takovýhle nějaký veliký skandál, který je napojený, to prostě nemůže být nic jinýho, jo. To si vás někdo třeba zvládne. Firma je balonková mafie, kámo. Máte nejlepší biznis, jaký může být tady. Čau, my jsme kluci z Prahy a tohle je bizár příběh blikajících balónků. Předpokládám, že nejen my, ale i vy, pokud jste se večer procházeli po Praze, jste si všimli neuvěřitelného množství dětí s balónkama, ale hlavně chlápků, prodejců, který ty balónky prodávají. A když se v Praze objeví něco nového, tak nás to zajímá, co to je a jak to funguje. Proto jsme se zeptali, kolik takový balónek stojí. 200? Kámo, já se nebavuju, že by ty věci stály tolik peněz, ty vole. A taky už jsem tam hodně nebyl venku, no. Ale můžu vám na ní dát. Cena byla různá, někdy 400, někdy 200. A stejně jako nás, tak i ostatní kupující to překvapilo, že to je docela vysoká cena a ptali se, proč je to tak drahý. A odpověď prodejců většinou byla, že pomáhají různým charitám. A těch charit není málo. 200 korun je to sbírka na děti, na pejsky, na kočičky, na koně. Pomáháme zvířatům, rostlinám, kobejskám, kočičkům, tady pánovi. Vy pomáháte zvířat? Jak můžeš mít sbírku na děti, zvířat? Tům rostlinám, kočičkám, pejskům. Ano, a přírodě. A přírodě. Těch míst, kam peníze z prodeje balonků putují, je dokonce tolik, že si to tady musím přečíst. Konáním veřejné sbírky za účelem získávání peněžních příspěvků na podporu dětí z dětských domovů, psů a koček z útulků, dětí po dětských domovech, čištění vod a lesů ČR, důchodců, koní, boje proti COVID-19, a výstavbě, stavby a následný provoz organizace, která bude pomáhat finančně a právně podporovat osoby, které se domnívají, že byla narušena jejich práva ze stran státu, státních zaměstnanců a státních orgánů na území hlavního města Prahy na dobu neurčitou. Já čas, že začínám mít takový jeden pocit, a on to dost možná není pocit, jo, ale jakmile vidím název firmy, která vypadá nějak takhle, jako je Konzultant Group Praha, tak mám prostě pocit, že to je automaticky fake. Automaticky. Že dle mýho názoru ty se vždycky snažíš na tom trhu udělat jméno anebo udělat název firmy tak, aby si byl zajímavý něčím. A ty se prostě snažíš zapadnout, jo. To je normálně děsivý. Pak tady si to vidět. ...orgánů na území hlavního města Prahy na dobu neurčitou. Já už to pochopil. Tíha. Děkuji, kámo. To je jako kdyby pejsek a kočička vařili veřejnou sbírku. Vy podporujete úplně všechno. To je hezký. A kolik to stojí ten balónek? 400. 400 korun stojí balónek. Wow. Tak a zase kolik toho podporuje, že jo? Takže 400 korun vám dám a vy to rozdělíte tady mezi ty organizace. Tak. Aha, všechno jim to jde. No jasně, všechno. Všechno jim to jde. To je hezký. Tak jsme se jednoho z prodejců zeptali, kolik těch peněz vlastně na tyhle ty sbírky a na tu pomoc jde. So how much goes to the charity? It go all, like. All of it? No, takže 30% jde na pejsky, kočičky a tak. Doufám, že ano. A tobě jde kolik procent z jednoho balonku, když je za 200? Tak něco takovýho. Taky něco takovýho. Ale na charitu z toho něco jde? Jde určitě. No, takže je to ten samej případ, jako bylo s těma, a co bylo tak strašně předražené, že to šlo na charitu, to byl chleba? Nebo to byly, já nevím, mandarinky, nebo tak něco? To je taky prostě úplná debilita tohleto, no. Určitě. A můžu vědět kolik a na jakou? Já nevím. Nevíte. Takže vy jste placený, prodáváte balonky. A nevíte, na jakou charitu jde kolik peněz kam. A nepřijde vám to zvláštní. Některý prodejci nám řekli, že 30% jde na pomoc, některý, že úplně všechno jde na pomoc.
A někteří, když jsme se ptali, tak se jim to vůbec nelíbilo. Jste špion? Ne, já jsem novinář. Jste pane novinář. Jo. A vy teda nemáte žádný potvrzení, že to je na charitu? Ne, proč? Jo, tak mě to zajímá, já o tom natáčím, tak mě to jenom zajímá. To jste vy, jak natáčíte s tím velkým nosem? Já mám velký nos? Máte nos. Jo, vážně, to jsem rád. Pak si myslíš, že je velký? To je prý po dědovi. Jeno. A můžu teda vědět, na jakou charitu to jde? Co mám do toho? Mě to zajímá. No, dáte mi peníze nějaký, přispějete na něco. No a... Dobrý, jenom kolik z tým balónek? 200. Dobrý, díky. Trápit tu normální chudý kluky, nebo nějaký normální kluky, který si chtějí nějak vydělat? Počkejte, a takže vy si vyděláváte nebo přispíváte na charitu? Přispíváme na charitu a samozřejmě si ji vyděláme, zadarmo nikdo nic za to může. Ale chlape, já se fakt omlouvám, ale prostě tohle je úplně normální věc, jo. Kdyby to bylo pár lidí, kteří si chtějí přes jak to vysvětlit? Kvalitní business plán vydělat peníze, tak někdo neřekne ani popel. Ale v momentě, kdy to je systematická záležitost, kdy to prostě dělá každý druhý týpek, který tohoto prodává, tak je naprosto jasný, že to chce kolautnout a zničit. Jako tam to fakt jinak nejde, tyjo. Kolik je procent na charitu ze subů? 100%, kámo, že jo? A na kterou? Žalud SRO. Jo, no. Vy jste homosexuál, já jsem líbím, co po mě chcete? Tak to bylo tvrdý. To bylo tvrdý. Tak budu potkávat nějaký kolegové, může se stát... Víte, co si totiž myslím? Nějaký kolega si vás splete s někým, se může stát spoustu věcí. A co se mi může stát? Já nevím, splete se vás s někým, co A co se mi může stát? Já nevím, tak mi to řekněte, co se mi může stát? Se vás někým A stane se mi co? No budete spletenej. A stane se mi co? Co vole mě vyzíráš? Šašku. Co se mi stane? Šašku. Co se mi stane? Já nevím, co se vám stane. Jak máme doslova, ty víš, že týpek je natáčí, tomu budeš vyhrožovat tím, že ho prostě zmlátí. Jako, tak jako fakt se ti omlouvám, ale tak to je opět jasný. Splete si vás, ne? A s kým si mě splete? To já nevím, někým, s kým se viděl někde, jste podobně dost viděl. Aha. No. Takže vy asi úplně nepřispíváte na charitu, že jo? No, tak tohle bylo trošku divný, ale si to úplně nečekáte od někoho, kdo pomáhá pejskům a kočičkám. Otázka je jak, no? My jsme samozřejmě pátrali po téhle sbírce, která se jmenuje Skutečný život, a nenašli jsme nic moc. Našli jsme jednu facebookovou stránku a taky jsme našli, že ty fotky, které mají na těch deskách, tak ta fotka té holčičky je z článku o tom, jaký má vliv make-up na děti, a pejsek s kočičkou jsou z článku o tom, jak můžete udobřit kočku a psa, když je máte společně v bytě. What the fuck? Nicméně všichni prodejci balónků mají u sebe desky a mají tam povolení od magistrátu. Tak jsme se magistrátu zeptali, jestli mají nějakou kontrolu nad tím, kolik peněz skutečně odvádějí na pomoc. A magistrát nám odpověděl. Vyúčtování veřejné sbírky Ano, to je fakt legit, jak tam mají na sbírka prostě, jo. V společnosti Konzultant Group SRO jsem zjistila následující. Průběžné vyúčtování této sbírky má být sestaveno za období od 4. listopadu 2020 Jasně. do konce roku 2021 magistrátem a má být vyúčtováno a odevzdáno do 31.3.2022. V tuto chvíli vám tedy nemůžeme poskytnout žádné informace. Nicméně společnost Konzultant Group SRO, tak o tý jsme zjistili to, že dříve zprostředkovávala víza do Ruska, tak jsme se vydali na jejich pobočku na Václavské náměstí. Nicméně firma Konzultant Group SRO, která právě tady dřív vydávala víza do Ruska, tak už tady není. Jsou tady jenom prázdní kanceláře, podle tady ostatních obyvatel tohoto domu je zavřeli před pár měsícema. Neuvěřitelný. Nemám celou korunu za balon. Ježiš, kámo, to je fakt věc tohleto. Doslova už nikdy žádný prachy neziskovce nebo charitě. Hele, čoveče, ale jako vy si neumíte představit, podle mě, jako jaký brutální dopad to má na ty charity. Doslova, řekněte mi za poslední dva roky, jedinou dobrou věc, která se stala, jakoby v rámci charitativních sbírek, kromě toho, co jsme dělali s Vojtěchem, a kromě toho, co třeba dělal Detain, doslova nic, ty píč, nic. Tornádo na Moravě? A no, tak to s tím kámo nesouhlasím, protože doslova bych řekl, že daleko víc okolo Tornáda na Moravě bylo špatných zpráv, protože tam vznikly dvě fejkové charity, že jo? Který se prostě snažili z toho vykešovat prachy. S těma fejkovejma, čarovejma kódama a tak. Takže, jako ano, je to podle mě jakoby marginální část té sbírky, ale je to třeba jako kdyby se řekl, že když byly původní povodně v Praze a na Moravě, takže byla nějaká velká sbírka, to je pravda, ale pak jako je strašnou otázkou, kolik reálně těch prachů se dostalo k těm lidem, jo. Jako fakt doslova každá druhá sbírka je fake. Každá druhá, jako fakt to je děsivý.
Ale zeptám se, kdybych okolo tohoto chtěl udělat nějaký podcast a chtěl vzít někoho z vlády a zeptat se ho na to, koho bych chtěl s tím kontestit? Ministra vnitra? Nebo někdo jiný? Tak mě to jako fakt zajímalo, protože mě nenapadá žádný člověk, který by toto chtěl jakoby řešit přímo, jo. Schillerovou, no kámo, zrovna paní Schillerovou jsme v podcastu mít mohli, já jsem to zatím odmítnul, protože nevím, na co bych si ji ptal přímě. To bych si musel ptát na to, jaký funguje Instagram. Ministra financí, no a přijde ti, že ministr financí bude řešit takovou věc, jako je třeba charita a fejkování s charitou. Je to tam přijde takový dost zvláštní, jo, protože je to podle mě jakoby, možná, že to je moc vysoko, no. Devo prachy jde, jako máš v tom pravdu, no. Devo prachy. Je úplně jedno, o jaký. Jde pořád o prachy, že jo. Dám vám 100 korun. Za stovku. Tak to jste byla úspěšná. Píčka moja a Schillerová in English. Hello Alena. How do you do? I'm pretty good. Pretty well. A takhle typí. To by byl nejlepší rozhovor v dějinách normálně. A slečno. Ale jelikož po centru Prahy chodím každý den, tak jednoho z prodejců jsem poznal. Je to pán, který dřív prodával fotky s hadem. Stál na Karlově mostě, dal vám hada na krk, abyste mu zaplatili za tu hezkou fotku. A my se známe. Jo, teď vy jste ten s tím hadem. Jo, přesně. Ale my sdíláme s charitu, tečka. A teďka děláte charitu? Jo. Had nebyl charita. Ne, had nebyl charita. Ani nebude. Ani nebude. No a nakonec se nám podařilo i telefonicky spojit přímo s pánama, který teda tuhle sbírku a prodej balónků organizujou. Nás hrozně zajímalo, my se snažíme zjistit, na jakou charitu jdou ty peníze z toho prodeje těch balónků. No třeba můžete, když kolega vám otevří desku, tak tam máme poděkování od útulku, od dvou útulků právě. Jo, to jsem viděl, od městní policie. No třeba útulku s těma dětma, okej, dobře. Od městní policie taky, no. A tam, já jsem se ptal městní policie teď a oni mi říkali, že to bylo jako málo, že jste jim jenom, že nějaký jako pytle s jídlem pro psy. No, peníze většinou nechtějí, takže my kupujeme na krmivo. Krmivo. A tak, takže to je jedna, na kterou jste přispěli, a ještě nějaká? Jsou dvě, které máme na starosti, které přispíváme. Víte co, můžete mě nadiktovat vaše číslo? Vám zavolá kolega, který má to na starosti. Dobře, tak moje číslo, já vám ho řeknu, můžu? Ano, prosím, Rubeš. Pane Rubeši, zdravím vás. Okej, tebe, kámo, oni chtějí prokomunikovat, to je hustý, ty vole. Ta Praha je tak krásná, škoda, že bydl na Novém městě a centrum nesnáším. Ty píče, já, kámo, když jsem bydlel na Praze 5 na Andělu, tak to bylo to samý. Doslova prostě jediný, co se dělo, tak je to, že vždycky v 6 ráno přišly nějaký šlapky, ty píčo, pod oknama a měli tam nějaký zákazníky a dělali tam bordel prostě, jo, to je pořád. A nejlepší na tom byli moji sousedi, který bydleli o patro nad náma. A tebe je normálně schutný na ně házet prostě lahve od piva, aby šli do piči, že jo. Takže to byl konstantní boj mezi šlapkama, ténama a rusákama, prostě to bylo neuvěřitelné. Pak jako moje bydlení na Andělu, to byla věc, ty píči. To byla věc, jo. To bylo strašný, to bylo strašně na hovno, ty jo, fakt. Tak jo. Jste dali do nějakých útulků peníze, což vy i potvrzujete, a já jsem zjišťoval u městské policie, že to bylo teda jenom nějaký jako jídlo pro psy. Ano. Tak to byl jediný váš příspěvek. Ne. Takže jich bylo víc. Praha je prohnělá nebejt památek, tak je to díra pekel. Já si nesouhlasím. Praha je podle mě krásný město, ale Praha má aktuálně jeden zajímavý problém, který jsem teď řešil s Pražákama, který tam bydleli podobně dlouho jako já, a to je to, že aktuálně dle mýho názoru už Praha začíná být moc velká. Už teďko to město je tak strašně jako rozlehlý, že ty se doslova v té Praze ztrácíš, protože najednou se aktuálně z Prahy stávají místa, který Praha předtím nebyla, a pořád se to zvětšuje. Brno je lepší? Brno je víc kompaktní. Neřekl bych, že Brno je lepší, to určitě ne. To tak, když už bychom se bavili o tom, jako jestli je lepší Praha nebo Brno, tak určitě je nejlepší Plzeň z tohohle toho. Ale Brno je rozhodně víc kompaktní. Definitivně. Ano. Ano. Dobře. A můžu vědět třeba, v jaký finanční částce to bylo? Zhruba 28 tisíc. 20. Slyšel poděstím domově. Takže to je celková částka to plus ty to psí žrádlo. Zatím ano. Jo.
Protože já jsem teď tady chvilku stál a vlastně během chvilky se tady vybralo 3000 korun. A to jsem tady stál jako 10 minut s jedním balonkářem. No, kolektorálně může být těch balonků? 70. No, takže tohleto oni, za jak dlouho tohleto můžou oni vydělat, tyjo? Za hodinu? Možná dvě, když je špatný den. Týden? Kámo, ani náhodou. Za půl hoďky, kdyby nebyla korona. Za půl hoďky v nějakém velkém trafiku, anebo to bude prostě třeba jeden večer, pokud jako máš fakt špatný den, no. Ale tohleto určitě to otočíš, podle mě, za jeden večer, no. Ze zákona veřejné sbírky vyplývá to, že my nemusíme podporovat hned po obdržení částky. To je pravda. My si tu částku můžeme i ukládat. To je pravda. A podporovat třeba za půl roku, za rok. A když byste třeba řekl, že ze 100% peněz, který vyberete, tak... Samozřejmě tohleto je brutální díra v zákoně, že jo? Vy vyberete prachy a potom podle mě, co můžete udělat, tak je to, že prostě zrušíte firmu, necháte si cash, no. Klasika. Ježiš, kámo, to je prdel, ty vole. Tak něco stojí ten balónek, něco stojí ten člověk, takže zjistení 4 kila. Toto já chápu, já teď se bavím čistě o tom, kolik jako vybereš toho cashe, abychom se dostali do té situace, že víš, jaký máš cash flow. Kdybychom byli teď naprosto objektivní a řekli, že máš třeba 5 lidí, kteří ti prodávají ty balonky na těch nejlepších místech a všichni prodávají ty balonky za 4 kila, tak seš podle mě schopný v nějaký jakoby zajímavý den vydělat třeba 100 táců za večer. Úplně v pohodě dle mého názoru. Takže dáš prostě každému, já nevím, na ruku třeba 5 táců z těch lidí, protože určitě nemáš jako zaměstnance, máš jako kontraktory a zbytek máš prostě u sebe, že jo. A také prostě podle mě můžeš jít dál. Prostě jakoby fakt ten biznis je hrozně veliký v tom, no. Kolik procent jde na tu pomoc těm charitám? 30%. A já chápu, že teď teda nevím jak vy, ale pan Vareník dřív dělal biznis s vízama do Ruska, to je správně? Proč se ptáte? Protože jsem zjistil, že ta firma měla nějaký exekuce, tak mě překvapilo, že od víz do Ruska firma, která má exekuce, se dostal na charitativní sbírky s prodejem balonků v centru Prahy. Zákon nezakazuje firmě, která má exekuce, vést veřejnou sbírku, jelikož veřejná sbírka v podstatě její financování nějak se netýká firmy. To je pravda, je to separátní pokladna. A nebylo by dobrý mít to třeba na nějakém webu, jakože mít, já nevím, skutečný život CZ a tam mít prostě částky, které jste tam... K čemu? No, já většinou, když je nějaká charitativní sbírka, která probíhá, tak je tam i napsaný, kam ty peníze jdou, aby ty lidi, kteří ty peníze vám dávají, aby to věděli. Přispívání... lidi se můžou podívat na to povolení od magistrátu, což si i všichni dělají a hned tam vidí ten transparentní účet a naše cíle. Ale teda člověče velice nerad to říkám, ale ten týpek je fakt brutálně připravený teda, jo. To čumím, to jakoby fakt čumím, protože oni ze zákona splní všechno, co musí a zbytek kit. Protože to samozřejmě nedělají pro ty charity, dělají to pro sebe, to je úplně normální. Takže zase jsme u toho, že zákon o sbírkách je blbě nastavený. Zas. Jsme u toho, vyřešení. Týpek teda kukčumem, jako fakt je v kone. Asi se trošku točíme v kruhu, já si myslím, že ty lidi hlavně si chtějí koupit balónek a ve chvíli, kdy se zeptají na cenu, tak jsou překvapený a v tu chvíli jim vaši zaměstnanci řeknou, že ty peníze jdou na charitu. 200 korun je to sbírka na děti, na pejsky, na kočičky, na koně. Tak ale zase kolik toho podporuje, že jo? Jste v tom stejně zamotaný jako já, tak to jsem rád, že v tom nejsem sám. Já strašně doufám a věřím, že ty kluci skutečně dávají 30% na ty charitativní účely. A doufám, že si jednoho dne třeba nějakou webovku udělají, kde to jasně vypíšou. Ostatně jako to dělají všechny ostatní charity. Mají jasný transparentní účty a vy vidíte, že když přispějete 100 korunu, tak sem ta 100 koruna putuje. Tady většinou putuje jenom do kasičky, o který ty prodejci sami tvrdí, že je zapečetěná. A vy máte zapečetěnou kasičku? Vlastně. Jo. A můžu jí vidět? Jasně. A tohle je pečeť teda? No je tam klasička, na který se nedostanu, že jo? Je zalepená... Kámo, to je pečeť jak normálně na mých Dunajtech, ty vole. To se děláš, doufám, ze mě fakt prdel, ty píčo.
tohle to je pečeť, jo. Ten má čepeť. To je doslova ta samá čepeť, jako v God of War, ty vole. Já se tam vedeš, to nemá to píček nic. Bože můj. Vypočíte, a ta kasička, to jí můžete otevřít, jako. A já? To je zalepená, se tam vedeš. Ale zalepená vaší nálepkou. Ne, tý organizace. Tý organizace. Tak chcete nebo nechcete? Jestli vám tohle přijde jako zapečetěná kasička, tak tohle je můj trezor. No, tak nějak. No. Ty balonky jsou samozřejmě skvělá věc. Jakmile děti vidějí, tak je okamžitě chtějí a já to naprosto chápu. Rozzáří to úsměv na jejich tvářích. To vlastně. A rodiče nemají většinou jinou možnost, než jim ten balonek prostě koupit. Jasně, zarazí je vyšší cena, ale jsou rádi, že z toho něco nebo celá částka jde na charitu. Praha, ostatně jako jakýkoliv jiný velký město, má samozřejmě vyhlášku, která... Jakoby nesouhlasím, já teďko nechci, nemám vůbec nic proti Jankovi, jo. Já jenom řeknu, že podle mě to strašně přehání. Nemyslím si, že by si kdokoliv kupoval tyhle ty balónky primárně kvůli charitě, ale bývá to sales point. Bývá to taková ta druhá věc, kvůli který ty občas doprodáš ten balonek. Takže třeba to funguje tak, že ty v rámci toho prodejního rozhovoru řekne, že to stojí 2 kila a pak se tě máma nebo táta zeptá, proč to stojí tolik a oni ti řeknou, no protože peníze z toho prodeje jdu na charitu. A oni řeknou, aha, tak to jakoby třeba jo prostě. Že to může být takový doplněk tohleto, jo, ale je člověče pravda, že to bude určitě mít nějaký efekt. Praha, ostatně jako jakýkoliv jiný velký město, má samozřejmě vyhlášku, která zakazuje prodej čehokoliv jen tak na ulici. Nemůžete si tady před kavárnu postavit stoleček a začít prodávat lidem kafe bez jakýhokoliv povolení. Nebo třeba balonky s kočkoholkama, že jo? Ne balonky, polštáře. Normálně prostě začít prodávat mezi těma, to byl kamotové biznis jak pí*** prostě, jo? Normálně bychom tam vzali polštáře s kočkoholkama a prostě lidi by se ptali, proč stojí jej tolik, jdu na charitu. Easy. Normálně problém řešený, ještě by se to mohl streamovat, normálně byl by klid, jo. Chvíli, kdy ale část z toho dáváte na charitu nebo na nějakou sbírku, tak to dělat můžete. Já jenom doufám, že prvotní myšlenka těchhle z těch lidí s těma balonkama byla jdeme dělat charitu. A ne, že jdeme prodávat balonky a pojďme vymyslet, jak to zlegalizovat skrz nějakou sbírku. To by nebylo úplně fér. Pánové, kteří organizujete tenhle ten prodej a tu sbírku, já fakt doufám, že uděláte nějaký hezký web, kde všem ukážete, že ty peníze jdou na dobrou věc a my je hrozně rádi budeme říkat lidem, kupujte si barevné balonky, podívejte se, jde to na tuhle tu dobrou věc. Stejně jako to dělají všechny ostatní velký charity. Mimochodem skutečný život trošku připomíná skutečný dárek, který například dělá člověk v tísni. Ale tam, když přispíváte penězma, tak okamžitě vidíte, co za to člověk v tísni pořídí. Tady to furt nevím. Tak to byly krásné, blikající, svítící balonky. My jsme byli kluci z Prahy, díky, že jste se koukali. A za týden zase třeba nějaký takový usměvavý téma tady u nás na kanále. Mějte se, čau. Masakr, ty vole. Tak to bylo super video, to se mi fakt povedlo. Děkujeme, Janku, děkujeme. A na závěr vás naučím anglické slovíčko, jak se řekne, když něco bliká, tak to je it's flashing. Flashing je, když to bliká. Flashing balloons by byly blikající balonky. Třeba flashing boobs, tak to jsou... Kurce, no, dobrý rad. My už jsme se tady potkali jednou. Dobrý rad, teda nebo? Balonek. No. Pořád do kolečka. Ježiš, kámo.